Nic osobního. Je to biznis. Myslíš, že jeho job je jen profese? Potřebuju prachy. V té obálce 20 tisíc. Jenže zjistí? To není celá částka. Co si ten chlap o mě vlastně myslí? Práce začne být velmi osobní. Někdy nedělej fóry, máš před svou práci. Váš muž mě najmůl. On mě miluje. Já jsem váš rozvod. To není možné. Věřili byste, že tohle může manžel udělat své ženě? Vy to máte v rukách! Dejte mi šanci, prosím. Bojuje o svůj život. Jsem toho schopnej! A toho změní navždycky. Udělal jsem hrozný věci. Bojuju o svůj život! A? Zemři! Forrest Whitaker, Sherilyn Fenn, James Belushi, Sharon Stone. To jsem já! Hitman.